Čau, já jsem Honza Homola a chci vás pozvat na výstavu Pelmel v Galerii 1 v úterý 2. června. Ale k tý vám řekne víc moje kurátorka Reny Mužíková. Dobrý den, jmenuji se Renáta Mužíková, jsem kurátorka umění a ráda se starám o mladé, talentované umělce. S Honzou Homolou jsme založili Art 332, pod kterým vystavujeme obrazy a grafiky. No a jednou mě napadlo na jednu výstavu pozvat herce, komika, muzikanta, divadelníka, pana Jiřího Suchého. No a Honza s panem Suchým si vzájemně padli do oka. A pak mě napadlo uspořádat jim společnou výstavu a tu jsme nazvali Pelmel. Pelmel Suchý Homola.